prdel. Hello guys, I'm Gundy. Stream against her, baby. Ty pičo. Side, default, default, default. What the fuck, já už spím. Co je? Ty debile. Na koho to zkoušíš? Dobrý. Zabiješ to na rampě, prosím. Nice. Ty, jak to nebyl hit do hlavy, nice. Last the jungle. Na schody, nice. Na shortu jeden. Víš, jak někdo poslouchá žáby třeba v noci, my tady budeme poslouchat. Yep. Super legit. This case is so legit. Nice. Oh, what the fuck? Go, defuse, clear. Where's the holding fucking angles? Na jakou stranu se to otevírá? Ty jsi černo? Jo, ty máš brýle, vypadáš jako student s kýrem, s pedo. Co se směješ, kokote, co ti já na tom vtipím, že si zadřeš třísku, vole. Na jakou stranu se to otevírá? Tam. Ty vole! On se vypustoval nahoru, pevně z toho.